Ahoj, tak tady s Blue Weekend testujeme první PTU verze 2.2 a Blue Weekend nám tady něco předvede, co má v hangáru pěknýho. Jo. Sabra nemyslím, toho mají takovou v hangáru všichni. Pravděpodobně teda, jelikož ho momentálně v hangáru nemám, stejně se mi zobrazuje. Ale spíš tady jsme kvůli tady té nádheře. Jean Scout. Který se ve 2.2.0 dostal do stavu hangárady. Jako dá se, že opravdu ta loď vypadá mimozemsky. To lze říct na první pohled. Vypadá velice alien. Mě by zajímalo tady ty, co jsou tady ty všechny věci, co svítí, tak to podle mě budou ty, to podle mě budou trastry asi. Ať už ty velký, nebo ty velký samozřejmě, ale ty prťavý, že asi taky. Zdravice, tady mě fascinuje, jak opravdu vypadá složená úplně jinak než na všech těch obrázcích. Mimochodem, zvláštně v té 2.2 doskakou textury se podívej, že tady ještě nejsou kola, dokud nepřijdu úplně blízko. No. Vypadá rozhodně zvláštně, mám pocit, že... Ne, nemám ho tentokrát hozenýho v podlaze, to je dobře. Má takový mimozemský nohy, takový broučí. Každopádně já teďkon bohužel jsem se z něj sebral zbraně. Má na sobě zbraně a momentálně to jsou dvě M5A, to znamená S3. Nejsem si jistý, jestli na této lodi jsou S3 gimbalový nebo fixní. Pokud by byly gimbalový, tak by to znamenalo, že tam fixní nenastaví dvě S4, což by bylo docela OP. Pokud ne, tak tam to jsou dvě trojky. Tak to spíš budou fixy, no. Mm-hmm. Každopádně teďkon by zmizely, protože jsem si je nastavil na Sabra. Takže my zmizeli z tady té lodi, ale každopádně nefungují ještě, protože se nezobrazují na tom Sabru ve hře. Co máme dovnitř, hlavně tady se potom se s vámi koukni, tady vylezou nožičky, respektive schůdky, ale ty schůdky jsou normálně antigravitační, jo. Vidíš to? Zajímavý. No ale tady nastal jeden problém, který jsem si všiml už předtím, když jsem v tom scoutu byl. A to je ten výhled. Protože na to, jak je ten kokpit prosklený, tak tohle to je ale absolutně nedostatečný. Nevím, jak to vnímáš ty, jestli to už vidíš na tom streamu. Nasedáš. Tak to s vámi koukni a řekni, co si o tom myslíš, o tom pohledu, protože podle mě na to, jak je to prosklený, tak ten pohled stojí za strou. To nechápu, proč to je. Protože ve výsledku já si říkám, OK, jsem v proskleném akvárku, má to nevýhodu, ta loď bude Hlavně, zranitelná, ale ve výsledku je tady z té lodi, je kromě freelanceru, je z tady té lodi suverénně nejhorší výhled. Tohle je fakt špatné. Ale nechápu, teď zvenčí to prostě vypadá vyloženě jak takový ten úplně prosklený vrtulník, opravdu. No. Jak taková kukáň a zevnitř tohle, a ještě ta loď má být scout, jako... No, to z tohohle fakt nejsem nadšený a... Ať jsem si říkal, že bych si toho scouta asi nechal, tak možná ho budu meltovat. Uvidíme, jestli tím něco udělají nebo ne. Protože ten výhled z té lodi se mi nelíbí ani trochu. Ale teda musím říct, že nejsem zdaleka první, už během dne se na foru objevovalo fakt hodně velká spousta příspěvků lidí, kteří se opravdu stěžovali na ten výhled z toho scouta. Protože je fakt pravda, že když se člověk podívá na to prosklení, tak je to fakt, jakože já už takhle to prosklení nesu trochu těžce, protože si furt říkám, nebezpečný. Je to nepříjemný, ty bohy. Jo, a ve výsledku, když já jsem takhle prosklenej a ve výsledku ta hra mi nabízí jenom tohleto, přitom i tady ten pohled je, i to prostřední sklo je obrovský. Jenom prostě bohužel vzhledem k úhlu záběru ke všemu, jo, ledaže, já jsem představit, proč neudělali to, že ten pilot je blíž tomu sklu, jo, ten pilot se nachází až tady. Úplně v zadní části té kabiny, jo. Kdyby tam byl trochu jinak udělaný ten systém toho sezení, že by opravdu člověk měl výhled přes to přední panoramatický okno, tak možná by ten výhled byl lepší, ale oni opravdu toho pilota dají úplně do zádu. Jako možná by se to malinko dalo vysvětlovat tím, že původně ta loď má mimozemský design a zřejmě tam byla i jiná sedačka a tak dále, ale... Je to možný, no, vůbec nevím, jak když už ji upravovali pro lidi, tak ji mohli upravit tak, aby z toho ty lidi nějak pořádně viděli, nebo teda, abychom i my ve hře z toho pořádně viděli. Jako já osobně si myslím, že tohleto fakt bude muset projít redesignem, protože je hezky, že to takhle pěkně vypracovali, ale tohleto fakt není pohled, který by člověk chtěl mít. Mimochodem tady je vidět ta druhá věc, a to jak jsme se bavili o té druhé sedačce už v některém z dílů Stanice Obzor, tak on tady ani není prostor na to.
Já si nejsem jistý, že ani vznikne nějaká verze, která by měla dvě sedačky, protože dřív v této místě, kde je ten gimbal, na kterém jsou ty zbraně, v originále, než jsem je z toho ukradl, tak tady byl takový jako větší prostor, takže se tam opravdu vešla ta sedačka tím způsobem, tam ta jedna zajela dovnitř, jak to bylo ukázané na nějakých těch prvních V záběrech. tom work in progress, v jump No, pointu, tady... skutečně to druhé místo se nachází jakoby tak nějak uvnitř a nahoře trošku. No, tady je vidět, že tady ani hlavně není prostor v tom hulu té lodi. Tady prostě není prostor na to, aby se tam vešel další člověk. Jinak každopádně teda fakt jsem zvědavý na ty čtyři motory, ještě k tomu, tak on naposledy tomu věnovali hodně času ve včerejších ten Tenfold Developers. Ano, je, taky Takže jsem koukal. jsem fakt zvědavý, jakým způsobem se to bude projevovat. Každopádně jsem teda, já jsem rád, teda opět byl okolo toho velký vajn už dneska na fórech, že oni částečně mění ten vůbec způsob pohybu těch trysek. Například všichni vzpomeneme, jak infantilně vypadá při letu Cutlass, jak se mu tam ty motory hejbou nahoru, dolů, dopředu, dozadu. Ono to, a ještě při té rychlosti toho pohybu těch motorů to vypadá fakt divně. To znamená, oni sami s tím budou něco dělat. Už to teda nebude asi tak reálný, jako ten trak bude přímo takový, jak vypadají ty motory. Ale každopádně, aspoň se na tu loď bude dát koukat z vnějšího pohledu. A myslím, že to je dobře i pro toho skauta, protože kdyby ten pohyb těch dílů bude, samozřejmě tady se nebude hýbat motor, tady se hýbe celý to křídlo v té hře, tak kdyby to mělo být podle toho reálného pohybu, tak to bude vypadat jako motýl ta loď. Což by asi Ty nebylo úplně. motory se snad prej dají otočit jako úplně o 180 stupňů nebo o kolik To říkali? si nejsem jistý, hele. To si nejsem Snad jistý. říkali skoro úplně To si nejsem jistý. dozadu. No každopádně já jsem strašně zvědavý, kdy, až se to rozpohybuje, prostě jak se to krásně zvedne, jak se otevřou ty, jak ono se tomu říká, prsty nebo tak No, jako křídla to nejsou, struty. že jo? Piston. Struty bych to nazval. Struty. Všechno A nazveme struty. až se rozvinou ty No. struty všechny. Mimochodem, já jsem spíš zvědavý, už jsme to řešili, myslím, i včera, jsem fakt zvědavý na to, jaká ta loď bude za letu, ale i vzhledem k tomu, že ona, když se celá rozvine, ona je obrovská. A ještě jak lítá na vejšku, tak pokud někdo poletí za ní, tak má opravdu obrovský terč před sebou. Obrovský. Ale tady Já je dokonce otázka, průřezem. jestli by No. se třeba vešla tady do toho hangáru. Skoro ne, bych Ne, řekl na výšku. ona bude vyloženě tady, to je i sestava, při které ona bude odlítat, než se hodí do toho letového režimu, že jo? To znamená, tak on momentálně prostě ten výstup těch trysek půjde tady do trupu, no, což nevím, jestli je dobře. Každopádně ta loď, když se rozvine, tak bude mít regulérně průřez jak Andromeda, jo? Takže člověk bude lítat s malým lehkým fighterem, ale Hele, ostatní lidi si do něj, no hele, skoro jo, hele. to mi Představ skoro si to. přijde, jestli ho nebude mít teda větší. No, teoreticky jo, no. No, bude na výšku, no, prostě. Ono je to i vidět, oni ty zbraně, já se pokusím možná, ještě moment, já se ještě tady možná pokusím na to zpátky ty zbraně nahodit. Už nefunguje tady tříkolka, ona přestane fungovat, jakmile se vlezu do kabiny. Vidíš, to bych mohl hodit na issue cancel. Každopádně tady ty motory by se už měly méně hejbat, no, podle těch ten for the developers. Ale každopádně, když už to tady máme, ten Saber je fakt nádherný. No a za Akorát skoro chviličku se jenom. na něj mrkneme asi i přímo ve hře, že jo? Koukneme se na něj ve V hře, no, separátním videjku. musíme se na něj koupit vybavení. Pak jsem zvědavý, jak se bude se čtyřma panterama, jaký bude mít výkon, no. Každopádně, tak ještě zkusím nahodit ty zbraně na toho Žána. Jestli se teda zobrazuje tady, jo. Zobrazuje výborně. Zobrazuje se tady už. Jo, ne. Jo, tady jsou M5Ačka. Jo, a tak on, co to je? No, tak jo, tak to bude fixovaná 3-3. Teda 3-3, fixovaná trojka, no. Tady už není žádný, já se kouknu ještě, se teda nahoru není. Current Liquid, ne. Takže tady to loď bude mít buď Dvojky nebo gimbalový fixovaný dvojky nebo trojky. fixovaný trojky, no. Tak doufejme, že její manévrovací schopnosti za to budou stát. Tak on to vypadá, že to tam asi nedám. Možná to možná zkusím dát jako něco jiného, tak. Teď jsem teda nadal dvě různé zbraně, tak uvidíme. Ono tam bude spíš vidět, jakoby tím, že jsou fixovaný, tak teda v jakém úhlu to opravdu lítá, jo, to tomu docela napoví.
tam bude takhle jenom jedna. Jenom jedna zbraň, koukám, to nebude vypadat moc hezky. Ne, jsou tady dvě. No, tak tady vidět ten průřez, ta loď opravdu bude obrovská, průřezově, ze zádu. Jo, to je opravdu skoro 90 stupňů. Mně se líbí, do jaký hloubky oni jdou s tím mimozemským designem, že se nad tím tak strašně zamyslej. Mhm. Každopádně a že to vlastně, opravdu vypadá jinak. Každopádně teď vlastně napadá, povídej. Dávají si i tu práci s tou úpravou toho engineu, že jo? Že oni, aby vlastně zprovoznili ty motory, tak vůbec museli vymyslet tu technologii, protože to CryEngine předtím nějak neuměl takovejhle velký pohyb. Každopádně teď mi vlastně napadá, že on ten pohled bude trochu jiný. My teď to, co se koukáme, tak to je pohled čistě pro tu startovací část, protože ono se potom posune. Ono se to otočí, že jo? Ono se to otočí, mm-hmm. Ale já když koukám nahoru, ještě možná než si to zavře, se podíváme potom, tak škoda, že se to nemůže, vždycky v tom PTUčku asi nemůžu rozdílit v kabině. Tak ono bohužel, ale i nahoře to vypadá, že to jako to prosklení úplně stejný, to bude stejný úplně ze všech úhlů, bohužel. No, jako asi, nebude ti tam překážet ten čumák tolik. No to ne, no, ale tak ten čumák byl asi nejmenší issue, co jsem s tou lodí měl, no, uvidíme. Já fakt doufám, že se jim podaří ještě tady to nějak upravit, možná tomu dát, když už teda budeme to řešit tak, že dejme tomu, že to není sklo, je to něco, co je prakticky pevný jako ocel, třeba jenom průhledný, tak by to stejně nemuselo mít takhle velký ty... to je to vidět zevnitř prostě, jak strašně široký je ten sloupek, no. Já bych ještě zmínil, my jsme to asi teďka říkali v našem díle v obzoru 6, že úplně původně ten kokpit měl být neprůhledný a veškerý zobrazení mělo být uvnitř pomocí technologie na vnitřních stěnách toho kokpitu, protože ty žánové to tak prej mají, ale CryEngine to prostě nezvládnul, tak se museli vrátit ke starému dobrému průhlednému kokpitu. Je to tak, no. Bohužel to škoda, bo výsledku by tam byl ten výhled by tam byl asi lepší, no. To asi jo. No, každopádně teda, když se to teda shrneme, tak Jean Scouse zatím vypadá exkluzivně. Jako líbí se mi strašně, těším, až se v něm proletím. Výhled z něj není nic moc, je to nepříjemný překvapení. Výbava zatím vypadá. Já mám pocit, že on asi nebude mít ten žádný rakety. On opravdu bude mít jenom čistě tady ty dvě zbraně. A teda zbraně jsou dva S3 hardpointy, takže gimbalový S2 nebo fixovaný S3, no, tak uvidíme, jak se s tím bude prát. Každopádně teda já si nemyslím, že ta loď bude, původně to měl být, jo, Light Fighter, měl to být Scout / Explorer. Myslím, že Explorer asi vzal za svý, tohle není rozhodně explorovací loď. A to jako nemyslím ani tak výhledem, jako spíš tou celou výbavou, protože ten Exploring Ship, ono už je to vidět i u prvního Mustangu, té Betty, prostě Exploring Ship prostě bohužel potřebuje postel a takovýhle, a tady ta loď nic takového nemá, pokud náhodou ten nepůjde nějak spát sedačce. Což by byl docela zajímavý dealbreaker. Ale... Nevidím tam ten záchod. Je to tak. Vypadá to trochu, že i opravdu tou obratelností všim, prostě by to mohla být teoreticky závodní loď, ale nejsem si úplně jistý, jak by se projevovala v závodech vzhledem k tomu, že se stěží dostane do těch závodních bran. Jestli vůbec. Každopádně je teda opravdu škoda, že na takovýhle prosklení se vykouzlili jenom tak mizerný výhled, no. To je... Myslím, že s tady tím je problém hodně lidí a že možná ještě si v CIG řeknou, že tohle to zkusí změnit, no. Takže každopádně tady to byl pohled na Jean Scout a my si ještě během dneška určitě nahrajeme nějaký gameplay se Sabrem v ACčku. Tak zatím čau. Ahoj.